Ahoj, dědo, přivedl jsem si kluky na televizi, nevadí? Billy, pomoz dědovi strčit vidličku do zásuvky. Ne, dědo, měl bych průser. Zabij mě, sakra. Ne, nezabil bych ani Jelena. Tak ať mě zabije někdo z kamarádů. Ty bys mě zabil, viď? Já bych nikoho nezabil, pokud by mě nenasral. A, to myslíš vážně? Tak já ti něco řeknu, sádlo. Nedávno tu byla tvoje máma a já jí obskočil jako fenu. Co? No jo. Dědo. A pak jsem vykopal kostru tvý babičky a udělal jsem jí to taky. Co? Měla pěknou prdel tvoje babička. Já je zasraný hajzle, já tě zabiju. O to mi běží, sude. Co blbneš, chce tě vyprovokovat. Takhle o mý mámě mluvit nebude. Můžem se na seriál kouknout v kuchyni. O, už jsem ti vyprávěl, jak jsem kouřil tvýho fotra bagoune. Já tomu prasákovi nevěřím. Na, Cartmane, vem si křupky. Aha, křupinky.